U příležitosti začátku letní přípravy jsme si na rozhovor pozvali trenéra Pavla Hovtycha a máme pro něj dotazy zaslané od novinářů. Pojďme na ně. Jak se, trenére, těšíte na třetí sezonu v Liberci? Ty předchozí byly obě rozdílné, první kvalifikace do Evropy a finále MOL Cupu, ve druhé zase jízda v evropské lize. V Liberci musí rozmanitostí práce bavit, je to tak? Jo, tak určitě. Tak já jsem se těšil na celý realizák, i na vedení klubu, i na další spolupracovníky, samozřejmě na hráče, na podmínky, které tady v Liberci jsou, jak pro život, tak pro trénování. Těšíme se, nebudu dneska říkat, že hurá, už to začne, protože potřebujeme mít čas na přípravu, ale jsem rád, že už jsme zase začali, protože dovolená byla nezvykle dlouhá, 3 týdny, to už jsem v létě dlouho neměl a samozřejmě hráči měli svoje plány, ty si splnili, ale já jsem rád, že jsme začali a jsem rád, že v Liberci pokračuju třetí sezonu. A ještě jeden dotaz, jak jste si užil dovolenou? Nechyběla vám trenérská parta už na konci? Tak souhlasím, že chyběla, protože už prostě člověk potřebuje trošku víc adrenalinu, ale trávil jsem hodně času s rodinou, párkrát jsem byl tady v Liberci na otočku, separé jsem byl 4 dny, vlastně u známých v Toskánsku, takže jsem si užil trošku kola a jiný krajiny, ale říkám, těšil jsem se zpátky a chyběli mi už i parťáci, ale zároveň jsem si užil skvělý čas s rodinou. Teď už k dnešnímu začátku přípravy, kolik nových hráčů se hlásilo do přípravy? Tak dneska nás bylo vlastně 19 hráčů plus 5 brankařů, s tím, že ale to nebylo pro nás úplně směrodatné, protože jak některý hráči jsou s národníma týmama, tak někteří skončili třeba tu přípravu v různorodě v různých klubech a tenhle první týden berem jako možnost absolvovat nějakou práci dohromady, absolvovat testy a posunout se ve společním cyklu trošku dál a budeme postupně počítat samozřejmě s příchodama dalších hráčů. Dneska tu bylo s námi hodně kluků, buď třeba z B týmu, anebo i třeba navrátilci z hostování ve Varnsdorfu. Teď několik konkrétních dotazů. Jak vypadá situace s Matouškem a očekáváte ještě nějaké hosty ze Slávie? Tak vím, že dneska bude probíhat nějaké jednání mezi zástupci Slávie a zástupci Liberce. Samozřejmě těch telefonátů tam bývá hodně na této trase, ale určitě to nebude ten projekt z loňské sezóny, který byl dělaný hlavně kvůli evropským pohárům a nakonec byl velmi úspěšný obou straně. Matoušek dneska s náma trénoval i z toho důvodu, že mu pořád ještě běží termín hostování, ale u Matyho jsme se bavili už v závěru jarní sezóny, že byť se ta sezóna loňská úplně nepovedla i vinou opakovaných třeba zranění, tak máme zájem s Matým spolupracovat další sezónu a zároveň hráč projevil přání pokračovat v Liberci, což je vždycky pozitivní, že prostě se s ním chce porvat a řekl, že jeho přání vyloženě pokračovat v Liberci a my to cítíme stejně, víme, že jsme z něho loni nevymáčkli ten potenciál, který sobě má, věříme, že se všechny strany dohodnou a Matoušek bude pokračovat a ta letošní sezóna bude úspěšnější. Další dotaz. Dnes s týmem trénoval i Adama Diame, tak jak vypadá situace okolo něho? Tak Diame zatím pokračuje s náma, tam řeší otázky vedení klubu, jak s hráčem, tak s Vlašimi, tak s jeho agenturou. Takže je s náma teď v tréninku, jak se to bude vyvíjet dál, to zatím necháváme být. Povedlo se vám zalepit střed hřiště i útok hostováními ze Sparty. Budete na tyto pozice ještě hledat posily, nebo jsou hotové? Tak samozřejmě, že tam ještě cítíme v týmu, že 2-3 hráči, který mají kvalitu, a nejsou to kluci, který by měli někde jenom přijít na zkoušku, ale jsou to hráči, kteří nejlépe jsou adaptovaní na Českou ligu, by přijít měli a víme, že přijít musí 2-3 hráči, jak řekněme třeba do středu hřiště, tak do útoku, potažmo do krajní pozice záložníka, ale zase bereme furt ještě, že
Dneska tady máme Kamsamaru, který momentálně skončil s národním týmem, on má delší dovolenou, a máme Maťu Kostelníka, který si plní reprezentační povinnosti, takže bereme, že můžou odejít, ale zatím neodešli a budeme reagovat v průběhu dalších dní. Už jste odpověděl, na jaké posty, a ještě otázka, kdy mohou nové posily dorazit? Já bych ještě k těm posilám dodal, že vlastně zatím to asi nebylo prezentované, počítám, že to bude dneska, že vlastně se k nám přiřadil teda Filip Havelka a Ondra Novotný. Ondra už byl vzpomínaný, ale Filip Havelka, který byl na hostování ze Sparty v Budějovicích, tak se k nám vlastně přiřazuje. Dneska už je to taky kvalitní, zkušený ligou ostřílený hráč, takže u něho právě věříme, že ta adaptace může být okamžitá. A co se týče dalších hráčů, tak věřím, že už zítra může přijít jeden kvalitní hráč, který má zkušenosti s Českou ligou, ale zatím to prezentovat nemůžu, musím být tajemnej. Ale je to kvalitní fotbalista, o který hodně stojíme, a další posily, já počítám, že dorazí během tohoto týdne, řekněme další třeba ještě hráč, ale zase nejsme pod úplným tlakem, pod úplným stresem, Liberec je zvyklý během toho období vlastně projít určitou změnou a my víme, že si můžeme ještě třeba i pomoct v tom horizontu našeho rakouského soustředění 14 dní před ligou, takže určitě nejsme v nějaký panice, zůstalo nám tady gro sestavy, zůstala nám tady prakticky celá obrana dost kvalitních záložníků a znovu říkám, jsou kluci na nároďáku, který ještě pořád jsou Liberčáci a uvidíme, co bude dál. Další dotaz, hrozí ještě nějaké odchody? No tak momentálně bych řekl, že samozřejmě o Maťu Kostelníka i díky tomu, že vystupuje na Euru za Slovensko, tak tam registrujeme velký zájem, uvidíme, jak se to bude vyvíjet a bereme, že u Mati asi je ten odchod nejpravděpodobnější i v rámci posunu jeho vlastně kariéry. A uvidíme, co Kamsamara, který každý půl rok vlastně v pozici, že má nějaké, řekněme, touhy posunout se dál, ale zatím uvidíme. A tam z toho zbytku kádru si myslím, že uvidíme. Hodně fanoušků i novinářů zajímá situace ohledně Theodora Gebrselassieho, tak nastoupil dnes do přípravy s týmem. To mě taky zajímá, tak jak fanoušky, situace ohledně Gebrselassieho, takže tam jsme na stejné vlně, ale momentálně Teo nezačal s náma trénovat, ale takhle to bylo i při debatách, které já jsem s ním vedl, věděli jsme, že dneska určitě nezačne, neustále je tam debata, jsme vlastně v kontaktu, jak já s ním, tak on s vedením klubu. Teo si myslím, že si tam potřeboval vzít takový nějaký odechovej čas, bych to nazval, protože ta rána po 9 letech v klubu, kde jste se stal vlastně jednou z legend, tak v posledním kole se stoupí, tak si myslím, že to za třepe s každým hráčem, takže my netlačíme na pilu, byli bychom rádi, aby Gebre se k nám připojil, ale není to o tom, že bychom tlačili na pilu, momentálně se to prostě komunikuje a uvidíme, co přinesou další dny. A jak důležité pro vás je, aby se k týmu připojil co nejdříve a na jaký post s ním případně počítáte? Tak my jsme se spolu bavili o postech. Víme, že umí hrát pravýho beka, pravýho halobeka, stopera, i na stoperu je použitelný. Uvidíme, zatím ještě u nás není, až přijde, tak tu debatu rozvinem podle toho, jak bude vypadat v tréninku, jak bude cítit on sám, ale jak budeme my cítit potřebu, kde nám může nejvíc pomoct. Samozřejmě pokud se to podaří a přijde do Liberce, tak je to hráč s výbornou historií, charakterní kluk a kluk, který se do Liberce chce vrátit, takže bereme, že to může být velký přínos pro celý klub i do budoucna. Budeme chtít samozřejmě od něj, aby ten svůj potenciál vymáčkl co nejvíc. Konkrétní post zatím řešit nebudu. Jak těžké bude po vlně odchodů postavit nový konkurenceschopný tým? Tak jsou tam samozřejmě citelné zásahy, vystřeba odchod Kuby Peška, který nám dělal velký čísla, Moskery, který byl hodně platný dopředu pro tu naši hru.
a další hráči taky měli Sadílek velkou kvalitu, takže všichni, co odcházejí, měli přínos pro tým. Zase řeknu, že kluci, kteří přicházejí, ať by to byl případně samozřejmě Gebre, který je schopný okamžitě nahradit kohokoliv, tak Filip Havelka, který už je dneska zkušený hráč, zároveň Ondra Novotný, který víme, že má potenciál být dobrým útočníkem, tak když nám přijdou ještě ty dvě, tři vytipované jména, který řekněme, jsou na dobré cestě, tak si myslím, že ten tým postavíme konkurenceschopný a dobrý. A zase, já když si představím, že jsme loni sice získali 7 hráčů na hostování, ale vím, v jakém stavu byl třeba Jusuf Hilal, který týden před ligou po 20 minutách prakticky vzdal utkání na Rapidu Vídeň s tím, že ho tam táhlo zadní stehní, nemohl se pomalu otočit v kyčli a za 10 dní jsme, nebo za týden jsme začínali ligu, tak před prvním zápasem v Olomouci jsme opravdu vypadali hodně špatně a za týden jsme byli schopni tady porazit Plzeň 4-1 a pak vlastně i postupovat v pohárech, takže máme s tím určité zkušenosti, pevně věřím, že na to navážem a že na začátek přípravy budeme nachystaný. Ne, ale řeknu tak, že to nemusí být úplně na začátek přípravy, ale ve smyslu top výkonů, ale že to už to bude připravený a že se bude schopný zlepšovat. 5 týdnů přípravy a 7 přípravných duelů, je to dost nebo málo? Tak je to dost, my jsme tam dávali víc přípravných duelů, třeba i než bychom chtěli, kvůli tomu, aby kluci, který třeba i dostanou tu příležitost, ale nebudou na to ještě mít, nebudou mít možnost třeba s náma pokračovat, tak aby měli možnost si zahrát zápas za tým a zkusit si jinou konkurenci. Takže jsme tam dali třeba i dvojzápas, což běžně neděláme, ale tentokrát jsme to zvolili a potom pro nás samozřejmě budou velmi důležitý ty 3 zápasy v Rakousku. Ale znova zopakuju, když si představím, jak jsme vypadali minulý rok v generálce na Rapidu Vídeň, kde jsme opravdu vypadali hodně špatně, tak ty zápasy slouží k tomu, aby se ten tým někam posunoval. A ještě jeden dotaz mimo téma. Sledujete zápasy Eura a případně hráče, kteří prošli Libercem, jak si tam vedou? Jo, tak určitě sleduju, tak Liberec tam má, myslím, slušný zastoupení. Jsem rád samozřejmě za postup, nebo takhle postup národě, jako ještě není dneska definitivní, ale pevně věřím, že ten tým si ten postup vykope. Hlavně důležitým vítězstvím ze Skotskem a já to ještě sleduji z toho důvodu, že jsem hodně kluků měl možnost potkat v národních týmech, byť třeba jenom krátce, jako je třeba Alex Král nebo Patrik Šik nebo i třeba Souček Tomáš vlastně chvilku, pak některý třeba u nás v týmu, jo, ze Slovenska hodně kluků znám osobně, takže fandím i Slovákům a Je to zajímavé zpestření toho dne, ten fotbal v letní pauze, takže sleduju. Samozřejmě jsou hráči, který asi do Liberce nezískáme, ale zase je super, že na Euro jsou kluci, který Liberce prošli. U národního mužstva zase nejenom, že tam hodně kluků jsem znal, ale já velmi dobře samozřejmě znám i Jardu Šilhavýho a Jirku Chytrýho a trenéra golmanů Veselku, který působili tady v Liberci, a takže i tady je vlastně liberecká stopa, takže vlastně chtěl bych pochválit ty trenéry za to, že tam odvádějí velmi dobrou práci a nazvu to takový mužstvo, který kolikrát bylo zpochybňovaný, tak nakonec vytvořili velmi silný tým a pevně věřím, že dojdou co nejdál, takže pochvala pro trenéry národního týmu.